Ahoj, děti! Probíráme stranu OU1 a, e, a čeká nás čtvrté cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Přečti a napiš do sloupce. Takhle krásně jste to přečetli. No a my se na to jdeme podívat. Pomůže nám Agátka tady v té animaci. Tak, jakže se píše OU? Ano, jsou to dvě kytičky vedle sebe, které známe. OU. Teďka Agátka ukazuje, jak se píše AU. Zase dvě známá písmena, která jsou blízko u sebe. A nyní EU. Jedno písmenko a to druhé je těsně vedle. A Agátka napsala nyní EU. No a co budete psát vy? Takže nejdříve OU. Druhá pomocná linka. Ano. A blízko sebe písmena. Potom teprve mezera. Další dvojitá kytička. Au. Písmena těsně vedle sebe. Takže kdyby tam byla mezera, tak se to čte jinak. Mezera bude až za dvojitou kytičkou. A poslední dvojitá kytička. EU. Po mezeře se pustíte do slabik. Lau. Motýl letí na velkou dvojitou kytičku. Au. Další slabika je mou. Takže motýl M letí na kytičku O. A zase mezera, tentokrát leu. Motýl L přiletěl na kytičku EU. Agátka nám vše ukázala a nyní je řada na vás. Prosím, přerušte video, napište ten řádek a potom se ještě vraťte. Ještě si to překontrolujeme. Hotovo. Takže řešení. Postupně jste psali. O, písmenka jsou blízko sebe. Mezeru jste dodrželi. Au, eu a slabiky. Lau, l, au, mou, leu, l, eu. Jste postupně napsali. Máte to tak? Výborně. Gratulace. A jdeme do dalšího cvičení.